Do diskuze se hlásí paní zastupitelka Němcová, prosím. Dobrý den všem. Předložený výsledek hospodaření města za první pololetí letošního roku na první pohled nevypadá úplně špatně, ale jde o obvyklý stav, že pololetní výsledky vycházejí dobře. Je to způsobeno tím, že během prvního pololetí je vždy vyčerpána pouze malá část kapitálových výdajů, určených na celý rok. Například v letošním roce jde o pouhých 14 % ročních kapitálových výdajů. Nelze ovšem přehlédnout, že i v letošním roce v rozpočtu Hradec Králové přetrvávají nezdravé jevy, na které jsme upozorňovali už v minulých letech. Především se jedná o narůstající podíl běžných výdajů na celkových příjmech rozpočtu. Když srovnáme letošní výsledek za první pololetí se stejným údajem za rok 2023, vidíme, že v roce 2023 běžné výdaje spolykaly 74 příjmů z rozpočtu, zatímco v letošním roce už je to 84 %. Za 2 roky tedy došlo k nárůstu o 10 %. Vidíme v současném volebním období běžné výdaje rostou rychleji než příjmy, což není dlouhodobě udržitelné. Jsem si vědoma toho, že žijeme v obtížné době. Emisní povolenky, které nám nařídila Evropská unie, způsobily inflaci a rychlý nárůst cen veškerých vstupů. Vysoké ceny doléhají nejen na občany, ale i na stát a města. Takový je ovšem svět, ve kterém žijeme a nám nezbývá nic jiného, než tuto skutečnost přijmout a přizpůsobit tomu své chování. Není možné předstírat, že se nic neděje, zadlužovat město a čekat, že dluhy splatíme někdy v budoucnu. Až jednou bude líp. Je potřeba začít šetřit a je potřeba s tím začít teď hned.